Dobrý večer vážení diváci, VIP svět je před námi, což je pár minut o showbiznise a nebo spíš jakých komentářů. A teď ten první komentář. Včera byly oznámeny ceny a anděl, jo, to, to jsou hudební ceny, které ale jsou trochu jiné než český slavík, jo, tak včera byly oznámeny nominace, asi nemá cenu teď jako mluvit o těch nominovaných, ono bude mít cenu mluvit o těch, kteří budou nakonec oceněni, ten Galavečer se bude konat 30. března a jsou to jako ceny Anděl za rok 23, takže jsou to jako nejlepší hudebníci v různých kategoriích za rok 23. Já, já se přiznám, že jsem tady jako na váškách, jo, a to je smysl toho komentu. Jestli jsou důležitější ceny Český slavík, o kterým rozhodují jako diváci nebo posluchači na webu Televize Nova, anebo ceny Anděl, který jako dává dohromady a hlasuje o nich Česká hudební akademie, co jsou vlastně lidi z branže. Jo? Tentokrát to bude moderovat hvězdný Honza Dědek a Ivana Kulhánková. No, uh, já se přiznám, že mám asi ty ceny Anděl rád. Uh, určitě radši než toho Českého Slavíka, teda takhle, uh, když teda moderátoři Českého Slavíka, Aleš Háma Andřej Sokol si tam země dělali srandu a utahovali si země, tak to není trest za to utahování, ale e, za ten jako princip té ankety. Jo. E, ten český slavík je takový zvláštní, protože tam opravdu hlasují takový ty tradiční diváci, televize nová nebo ty příznivci e, těch starých hvězd. A upřímně řečeno, kdyby bylo možno hlasovat i pro, diva, pro interprety, který nežijí, tak určitě vyhraje Karel Gott, jo, jo? to je prostě jasný, a Hanna Zagorová a takhle. A já nejsem Úplně jako příznivec staromilectví. A ještě mi na tom českým slavíku, přiznám se, vadí určitá jako nemodernost, jo. že oni dokonce udělali jako zvláštní kategorii rap, což co, nevím, jako když mají jako píseň roku a zpěvák roku a zpěvačka roku a pak mají kategorii rap, jako kdyby rap nebyl jako hudba. A přitom je to vlastně jako teďkon, jako hlavní hudební proud z pohledu poslechovosti a různých statistik Spotify a podobně, tak e, jako rapeři a, a, tenhle ten druh hudby jako jasně vede, jo, mladí lidi to poslouchají a milujou to a my jsme pořád jako v zajetí e, těch tradičních hvězd, které tady zpívají od roku 80 a pořád se tam jako dojímáme nad Helenou hl Vondráčkovou. Ano, nic proti ní, e, určitě na, na svůj věk vypadá výborně, Což to je třeba jako věta, která nevím, jestli jako ženskou potěší na svůj věk, vypadáte výborně, taky na svůj věk tam výborně tančí, že jo, ale přiznám se, že Helenu Vondráčkou jsem poslouchal už, když mi bylo třeba jako 15 a 55 už asi úplně nemusím pořád si, že ty samé písničky. A dobrý, to je Český Slavík. No a ty ceny Anděl jsou v tomhle směru jiný, protože hlasují ty lidi z té branže, jo, mně to přijde... Uh, jako lepší, ale Takhle, jestli zase teda bude Helena Vondráčková na špici, tak nebudu mít rád už ani jednu tu anketu. I když teda ten letošní český slavík byl oproti tomu předchozímu trochu lepší, že třeba tam zpíval Marpo a tak, tak to... No, a nebo jestli zase vyhraje vondráčku, tak už se nebudu koukat na nic. A teď ještě jeden koment. Iva Pazderková, ona je moderátorka, herečka, a myslím, že se dokonce zúčastnila taky nějaký ty soutěže Survivor nebo něco podobného a ona je známá, že se netají tím, že má jako nálady nahoru a dolů, že trpí dokonce, že Trpí jako depresemi, teď nevím, jestli jsou to jako příčinné deprese nebo tak. A údajně příští není úplně jako jednoduchý výjít. Každopádně v těch vystoupeních stand-up nebo v takových těch komických scénách nebo hereckých etídách je jako výborná. jo. A v tom soukromém životě my jsme věděli, že má manžel partnera Cizince, že s ním rozešla, a tak a tyhle ty věci já komentovat nechci. Ale v nějakém rozhovoru teď jsem četl zajímavou věc, kterou jsem vůbec netušil, týkající se jejího soukromí, který jako rozebírat nechci. Ona byla vdaná za Lukáše Pavláska, svého kolegu Hereckého. A to jsem teda vůbec netušil. A vysvětovala to tak, že spolu byli jenom pár měsíců, protože zjistili, že to vůbec není na manželství, jo. že byli jako bratra sestra, teď jsou kámoši, a že tehdy se prostě vzali, akorát měla prej podobný pocit, jako když se někdo veme já nevím, opilej v Las Vegas, pak si to uvědomí a za pár měsíců to prostě jednoduše vystornu, jako kdyby se to nestalo, tak takhle přistupovala k tomu manželství s Lukášem Pavláskem, že, to, že se nejdřív vzali, pak uh, zjistili, že to, to, jako na manželství není, no tak to prostě vystornovali a jsou z nich kámoši. To, to mi přišlo jako dobrý. Dobrý model, jo. Spousta manželství stejně funguje jako bratr a sestra, že jo. A oni to jako zrealizovali a pak sfinalizovali, tak mi to přišlo docela sympatický. To jsem tak nevěděl. Lukáš Pavlásek, Jova Pazdarková, že byli manželé. Možná, že jste to věděli vy, jo, že to byla veřejná informace, ale já jsem to netušil. A teď jeden komentář. Hejte. No. A... Jsme všichni televizní diváci trošku vyššího věku. Jo. Myslím trošku vyššího, ve smyslu, že nám dejme tomu 35 a více. Jo. Protože tím, ta mládež, 18 letý, 19 lety, ty televize nesledují a televizní hvězdy moc neznají. Já jsem třeba tohleto poznal, jak jsem účinkoval nebo boxoval, nebo. Prostě měl jsem zápas v tom Clash of the Stars, jo. O tom teď mluvit nechci, ale poznává mě strašně mladých lidí, jo, což dřív nebylo. Jo, to, že mě lidi na ulicích poznávají, to jsme věděli, ale vždycky jsem uh, říkal, no tak jsem v televizi, tak ho s tím musím počítat, jo. A mladí lidi okolo, já nevím, 18, 20 let a tak, tak mě většinou nepoznávali, protože na televizi barano prostě nekoukají, na co by tady jako koukali, že jo, tak neznají soukupa. A od učinkování v Clash of the Stars mě Uh, poznávají úplně všichni. Proč o tom mluvím? My, televizní diváci, tedy trošku vyššího věku, dámy prominou, když jsem řekl trošku vyššího věku, 35 a vejc, tak, tak to znamená, jako, že jsem myslel netýnejdři. Tak počkejte, tak jinak. Netýnejdři jsme byli odkojeni jako desítky let čtyřlístkem. Jo. Já myslím, že on to začalo vycházet někdy v 70. letech a bylo to silně nedostatkový zboží za socialismu. Ty hlavní hrdinové se jmenovali Pindia, Fifinka, Bobík a Mišpulín. Jo? To si budu pamatovat jako do smrti. Vychodem, v tom štylístku byly takto třeba některé vtipné věci, které nevím, jestli autor, jako geniální kreslíř Jaroslav Němeček, který to jako vymyslel, stvořil ty, ty postavy. Panu Němečkovi je už 80 roků. A uh, vypadá fantasticky, viděl jsem ho teď v nějakém interview, mluví srozumitelně, vypadá jako, kdyby mu bylo 60, tak panu Němečkovi děkujeme všichni za naše dětství, protože my špulím Fifinka, Bobík a Pindia, ty nás provázeli. A oni tam teda, Němeček někdy udělal takový zajímavý věci, jo, že třeba... Uh, bobík, což je prasátko, šlo na vepřový hody, jo. Já, já, nevím, si pamatuju do dneška, jestli jako prasátko chce jít na vepřový hody, ale proč o tom mluvím? Tenhle ten legendární čtyřlístek, já si, ještě počkejte, ještě pamatuju, že stál čtyři koruny a potom sedm korun, myslím. A vždycky to byla podpultovka. Se na čtyřlístek nebyla žádná jako legrace za socialismu. A teď se vrací, jo. On z toho bude sedmidílný televizní seriál, který zase stvárnil Jaroslav Němeček, a poběží to na český televizi, teda na tom kanálu Č ČTD. A špulín Fifinka, Pindia, a Bobík jsou zpátky. Helejte, ale uznejte. Na ČTD se asi dívat nebudete. Určitě jako ne kvůli sobě. Pustíte to možná dětem nebo vnukům, nebo takhle. Ale že vás to potěšilo, jo? že Němeček pokračuje ve stvárňování dalších příběhů téhleté legendární čtveřice. Já jsem si kolikrát říkal, kolik bych za to mohl dostat, protože já mám doma ještě ze svého dětství skovaných řádově 100 až 150 kusů štelístku. Já to schválně zjistím a řeknu vám to potom v televizi, protože ono to stálo 4 koruny, teď to možná bude stát 4 stovky. Takový fenomen to byl, tak se omlouvám, Vzpomínu, vzpomenutí na dětství a tuhle tu partičku.